Tak jako velká část z vás jsem teď propojená taky velmi silně s děním na Ukrajině a věřím, že pro nás všechny to byl obrovský šok a že jsme doufali, že k něčemu takovému nedojde. A já jsem tady včera sdílela příspěvek, kde jsem tak spontánně zachytila to, co mnou procházelo celý den, protože jsem v podstatě nedokázala se moc soustředit na nic jiného a myslím, že je to tak i správně, že pokud nás to zaměstnává, že to je něco, co si vyžaduje naší pozornost a že proto nám tam ta pozornost jde. Nicméně, v souladu s tím, co jsem psala včera, chtěla bych k tomu i dneska říct pár slov, protože je velmi důležité, jaký druh pozornosti nám jde k tématu Ukrajiny a toho všeho, co s tím souvisí. A já jsem tu sdílela, že je hodně důležité jednak, já to tady zopakuju, protože jedna věc, o které jsem přesvědčena, je to, že to, co se dočteme v novinách, je špička ledovce toho, co se doopravdy děje. A je velmi zajímavé nemít jenom jeden zdroj zpráv, ale pokud můžete, přečtěte si zprávy z různých zemí v různých jazycích, protože už tam se může výrazně lišit ta perspektiva, to, co je sdělováno. No a současně spolu s tím bych chtěla říct, že si myslím, že je důležité, abychom chápali, že to, co si přečteme v novinách, neznamená, že taková je realita. A z mého pohledu ta realita je mnohem hlubší, mnohem složitější a nám vlastně neviditelná. Ale o to zas tolik nejde, respektive jde, protože nám to může pomoct vytvořit určitý odstup. Ale v souvislosti s tím včerejším příspěvkem jsem dostala i dotaz a na něj chci právě dneska odpovídat. A sice, jak to máme udělat, když jsme zahlcení vlastně těmi svými vlastními emocemi kolem toho, že jsme rozrušení, jsme smutní, jsme třeba naštvaní. Jak vlastně zacházet s tím vírem, který se v nás teďka probouzí? Protože já jsem psala o tom, jak je důležité, abychom navigovali, kam dáváme svou pozornost. A to je to, co máme v rukou. Kam jde pozornost, tam jde energie. Kam jde pozornost, kam jdou naše emoce. To je to, co živíme, to je to, co posilujeme. A proto je nesmírně důležité, abychom měli, pokud možno, kontrolu nad tím, co prožíváme a co si myslíme. Abychom tu kontrolu víc a víc získávali a posilovali směrem, který my považujeme za užitečný. Abychom si zvolili, jakým způsobem budeme myslet a jakým způsobem budeme prožívat. A tohle je důležité v jakékoliv situaci našeho života. Teď v kontextu toho, jak jsme všichni v šoku, že dochází k ozbrojenému konfliktu, ale ono je to velmi podobné i tomu, co se děje třeba právě ve vztazích, v partnerských vztazích, kde ten boj má podobný charakter, kdy my během chvilky řekneme něco, co zničí mnoho let partnerského života, nebo uděláme něco, co zničí mnoho let pečlivě budované lásky a důvěry. A vlastně ta jedna chvilka vzteku nebo nerozvážnosti může úplně zbořit, spálit, zničit to, co jsme tolik let pečlivě budovali. A navíc my často víme, že bychom to neměli udělat, že bychom to neměli říct a stejně si nedokážeme pomoct a stejně to uděláme a stejně to řekneme a opravdu tím hodně poničíme. No a v tom makrokonfliktu je to vlastně podobné, jo? Že taky to jsou prostě roky pečlivě budovaných vztahů, důvěry a věcí a samozřejmě i lidských životů, co během chvilky je najednou ničeno, destruováno takovým jako hodně zásadním až nevratným způsobem. A teď je velmi důležité, jak se k tomu postavíme my a co můžeme vlastně udělat my v té dané situaci. Já věřím, že spousta lidí si kladete tuhle otázku, protože navíc je to konflikt, který nám velmi blízko, jak geograficky, tak ale i našim srdcím. A věřím, že to vnímáte i podobně, že vnímáte, že jsme si takový blízcí s lidmi na Ukrajině. A my sami máme mnoho ukrajinských přátel a s dětmi chodí do školy a kamarádi z Ukrajiny a tak dále. Takže je to něco, co prožíváme o to víc. A když jsem mluvila o tom, jak zaměřovat svoji pozornost,
tak já začnu tím, jak ji nezaměřovat. Jo, právě tím, že si čteme zprávy, právě tím, že se vnoříme do toho, co se kde píše, co se říká, co se vysílá v televizi, tak tenhle druh zpráv nás v podstatě táhne dolů. Jo, schválně pozorujte sami sebe, když se začtete do těch zpráv, co to s vámi udělá. Ta energie jde dolů. Nejde nahoru, není to, že byste si to přečetli a cítili byste se takový povzbuzení, posílení, optimističtí a klidní. Naopak, můžete se cítit dole, můžete se cítit rozrušení, můžete se cítit v ještě větším stresu. A jak můžeme udělat něco užitečného v takovém emočním rozpoložení? A proto je důležité si vybírat, tím nechci říct, jako zavřít oči a nezajímat se o to, co se děje, ale brát to s určitou rezervou a hlavně mít takové vědomé pozorování toho, co se děje uvnitř mě. No a pokud vás to nějakým způsobem zneklidňuje, tak v první části je důležité udělat nějaký předěl a očistu ohledně těch emocí, které vás svazují. A to můžete udělat mnoha různými způsoby. Ta energetická práce je často o tom, že můžete pracovat třeba jenom s představou, že si představíte, že stojíte pod vodopádem, který má léčivou vodu a který z vás smívá všechny obavy, všechno napětí, všechny strachy, že to odplavuje. No a pak byste tuhle představu mohli ještě rozšířit. A kromě toho, že jste v té představě vy, tak si do toho představíte další spoustu lidí, a taky si představíte, jak z nich tyhle strachy a úzkosti a napětí a bolest a frustrace, jak to odchází i z nich. Jo, to znamená, že ta vaše představa může být mnohem, mnohem větší, než je to jenom o vás. Ale vy to uděláte i pro všechny ostatní, kteří jsou také v nějakém napětí, úzkosti, bolesti a tak dále. A můžete si představit, jak tahle léčivá voda smívá to z bezpočtu dalších lidí. Jo, tam si můžete představovat desítky, stovky, miliony, miliardy lidí. A to je vlastně ten první krok, kdy se staráme nějak o očistu. Mohli byste to udělat i víc fyzickým způsobem. Mezi očistu opravdu může patřit i to, že si vyloženě stoupnete do sprchy, osprchujete se spíš studenou vodou, protože ta má tendenci přerušit ten tok toho, co se v nás děje, a takovým tím šokovým způsobem nás vrátit do tady a teď, do přítomnosti. Tradičně se využívá taky sůl pro očistu, která natahuje do sebe i energeticky právě. Takže si můžete třeba tělo udělat si takový solný peeling nebo si dát vanu se solí. A to z vás opravdu i energeticky pomůže odplavit to, co ve vás nějakým způsobem vězí. Nebo si můžete očistit dlaně nad plamenem svíčky, a nebo můžete jít na procházku, když je vítr, a představovat si, jak ten vítr z vás všechno odfukuje. A nebo pokud nemáte možnost jít na procházku, nebo není vítr, tak ono často stačí, že si to jenom představíte, že se to děje a ten náš systém na to už reaguje. Tak to jsou některé způsoby, jak přetrhnout ten směr pozornosti, který si nepřejeme, a určité emoční rozpoložení, ve kterém nám není dobře a o kterém víme, že nikam nevede. No a pak je to směřování té pozornosti, kam chceme, aby se to dělo, jak chceme, aby se to dělo. A to může být o tom, že jedna z představ, kterou třeba využívám, je, že si představuju nad Ukrajinou a pak i nad dalšími zeměmi, v podstatě po celém světě, ale hlavně tu evropskou zónu, tak si představuju ochranný symbol. Jo? A já si třeba představuju ochranný symbol z buddhistické tradice, která je mi blízká, ale v naší kultuře by to byly třeba anděle, jo? Kdy si můžete představit takovou jako obrovskou síť andělů, kteří jsou jak nad Ukrajinou, tak nad Ruskem, tak nad zbytkem Evropy, anebo kolem dokola celého světa. A vytváří tam takovou ochranou, zářivou energii, která prostě léčí a transformuje a ochraňuje. A ochraňuje všechny lidi, všechny akce. Zkrátka je to taková síť zářivého světla. Jenom o tom mluvím, tak cítím, jak se i ve mně něco mění, jo, spolu s tím. No a to, na co myslíme, je to, co se posiluje, to, co roste
A naše lidské myšlenky mají obrovský potenciál. A oni mění to, jak se cítíme my, oni dokážou měnit naší DNA, dokážou měnit věci v prostoru, což si můžete ověřit naprosto jednoduchým způsobem. Například stačí, že na vás nějaký člověk špatně myslí, sousedka vás nemá ráda, pomlouvá vás a vy to nějak na sobě jako cítíte, jo? A nedej bože, kdybyste byli slavná osobnost a začalo se o vás blbě psát a strašně moc lidí by vás najednou hejtovalo, no tak se z toho budete vyzvracet. Jo? Naopak, když na vás lidi hodně dobře myslí a často se to využívá třeba při léčení, když jde někomu o život, tak někdy vznikne taková výzva, prosím ostatní o modlitby, pojďme tady uzdravit toho člověka. A když tolik lidí pak vysílá ty pozitivní myšlenky, drží tam tu vizi uzdravení, tak tím výrazně přispívá k tomu, aby k uzdravení došlo. A naše myšlenky mají obrovskou sílu měnit naše emoční rozpoložení, naše fyzické rozpoložení, celou naši realitu. A tím pádem, čím víc bude nás, kdo držíme ty myšlenky světla, a jedna z těch forem je právě třeba to, že si představujete to ochranné. Já si opravdu představuju, že to je takové ochranné pole, které je nad celou tou zemí a Evropou zejména. A pak to protáhnu na celý svět. Jo? Takže tohle to je jedna z forem. Je jich mnohem víc, ale chtěla jsem pro teď sdílet aspoň tuhle, abych vás inspirovala. A tyhle dvě věci, to, že přetrhnete ten tok svého prožívání, které vám nedělá dobře, nějakým způsobem se očistíte, a to může být chvilinka, jo, kdy si představíte ten nádherný proud zářivé vody, která z vás smívá všechno, co má odejít. Do toho můžete zahrnout představu lidí, že i z ostatních to smívá všechno, tu zátěž, strach, utrpení a tak dále, bolest. A pak zaměřím svoji pozornost na to, co chci posilovat. A to je třeba ta ochrana a to je láska a tak dále. Tak pro teď aspoň tolik a budu moc ráda, když vás tohle nějakým způsobem inspiruje. Pojďme svítit, pojďme zářit, pojďme tímhle energetickým způsobem posilovat. A pak samozřejmě jsou i hmotné způsoby. Určitě je užitečné, když přispějeme i nějakou hmotnou podporou. Je to Člověk v tísni, kam můžete přispět, je to organizace ADRA, kam můžete poslat nějaké peníze, i malou částku. Samozřejmě ve velkém množství lidí se to velmi nasčítá. Tak. Pojďme zářit, pojďme posilovat, pojďme udržovat to, co ve světě chceme prožívat, a nedovolme, aby naše myšlenky a emoce se točily kolem toho, co si nepřejeme, abychom se dostali do vleku toho, čemu se chceme vyhnout, ale naopak, abychom dávali směr a sílu tomu, co si přejeme, aby se dělo.